jako se roznečí a půjde pryč. Mně nejde o to. Ale půjde si sednout, ale půjde si sednout tady do stínu, to je všechno, co udělá. No, já nejdu na pole, prostě v tomhle vedru na to pole nepůjdu. Pokud mě dneska necháš zavelet, tak věř tomu, že se dneska Jakub složí. Odmítl jít na pole. Řeknu do očí, nejdu. Ty neděláš víc věcí, které dělají chlapy. Já jsem za tebe nádobí, tak co povídáš? Já vezmu ten klacek, ty vláti dám přes držku, budeš vidět. No a přijde, já si tu nemusím nic dokazovat, abych tady buzeroval lidi. Ty jsi uchyl na to. Uvnitř vymalovaného domečku zdaleka není všechno růžové. Na vás teď bude, abyste rozhodli, koho z nich skutečně do duelu pošlete. Tak já posílám do duelu Libušku. Tenhle týden posílám do duelu Milana. Volím Milana. Michale, koho ty pošleš do duelu a proč? Tak, já věřím, že Milan prostě, jak jsem říkal, určitě se zaslouží být víc než Libuška na farmě, prostě kolem zvířat a tak. Určitě je prospěšnější na farmě než někteří lidi tady. Ale posílám tebe, Milane, prostě i ze strategických důvodů, i prostě holek je tady málo, nějaký holky tady potřebujem a škoda, že není na tvým místě někdo jiný. No. Volba duelanta dopadne, takže dohodla se ta mužská část, že se chtějí zbavit Milana a Míra, když jsme si házeli tou kostkou, tak v naprostém klidu, protože on řekl, že bude, a se nebojím, že bude, proto to takhle rozhoduje, že bude mužský duel, že toho Milana se musí zbavit. A já bych se právě nasmála, kdyby se vrátil zpátky. Tak jeden bod pro Libušku. 3 pro Milana, ale i tebe, Jirko, poprosím, aby si řekl svoje rozhodnutí. Já dám Libušku, kvůli tomu, že kritizuje moji práci a přitom mě ani neviděla. Tak. Máš 2. Milan jednoznačně půjde do duelu. Volbu duelanta očekával jsem, že to bude Milan, i když říkám, v podstatě možná bych byl radši, kdyby to byla nakonec ta Libuška, ale čekal jsem, že kluci asi zvolí Milana. Jirka se pak rozhodl díky tomu, že už to stejně nemohl ovlivnit, tak opravdu asi řekl, koho by si přál tomu duelu víc. Jsem vítěz. Bereš to tak? No jistě. Těšíš se? 50 na 50. Z farmy se ti chce nebo nechce? Samozřejmě se mi nechce. Zlobíš se na někoho za to, co jsi slyšel třeba? Ne, nemám proč. Bylo jasný? Bylo jasný od začátku, že jsem to odhadl úplně přesně, takže jsem nebyl ani vůbec překvapen. To volba nemohla dopadnout jinak, nemohla dopadnout lépe. Na duel se už těším teď. Mozička se na ně začnu tvrdě připravovat. Ty si budeš vybírat soupeře, musí to být muž, to dobře víš. A na tvém soupeři potom bude vybrat si duel, který absolvujete. Tak přemýšlej, s nikým se prosím tě o tom neraď. Je to podle pravidel tak, aby to bylo opravdu jenom tvoje jasný rozhodnutí. Pořád ještě vykonáváš funkci sluhy, takže vzhůru do toho. A já zas přijdu a budeš mě zajímat jenom ty a jenom tvoje rozhodnutí, protože jsem vážně zvědavá, koho si vybereš. Tak, děkuju moc za dnešek. Ahoj. Ahoj. Pro kluky je výhodnější mít teď pánský duel, dokud je Milan jako sluhou, že mají možnost si vybrat tu disciplínu. A spadnu.
Neskákej, jenom chlapec. Musím, víš, chod do kola, chod já do kola. Já musím zjistit, kde je konec, když nejel. Chod do kola. Nejdej se. Já ani do toho obrátky nejsem. Udělá takhle krok, já už mám házel celá, když jsi zrůla zpátky. Jdeme, go. Díky. Kaja! Go, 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 go! To Maxima, že bych tak švihnul Šimona. Go, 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 go! Šimone, přidej! Prchlina ušatá! Přidej! Já si myslím, že Milan a ty povely, co dává ostýkům, jsou spíš o tom, aby na ně někdo mluvil a aby ten tón hlasu byl takovej, aby věděli, že mají jít. Protože on na ně křičí go doprava, go doleva, go nahoru a to podle mě jako ten ostýk vůbec neví, kam má jít. Ale jakože je fakt, že když to Milan veme do ruk a začne na ně křičet, tak oni ví, že jak mu začne křičet, takže se mají rozejít a mají jít, když začne uklidňovat, takže zase ví, že se mají zastavit a já si myslím, že Milan to s ním umí docela dost dobře a jestli nebude mluvit francouzsky, španělsky, anglicky nebo česky, mě to je úplně jedno, hlavně, když budou makat a když budou vozit. Tak soudružko, soudružko Jiskro, vyrazíme. To je kouká úplně. Tak Jiskra, go, jdeme. Pojď ti, mrkna, ušatá. Je taky horko a držím a táhnu. Milan má teď na farmě nejméně jistou pozici. Proto se rozhodl, že všichni budou poslouchat jeho. To Milan prostě nemohl rozdejchat. On vlastně řekl, že jdeme na pole. A říkám, no já nejdu na pole, prostě v tomhle vedru na to pole nepůjdu. Teď je to největší vedro a prostě teď jsme hrabali seno a já jsem z toho úplně hotový, takže nejdu. A on prostě jakože půjdu a já říkám, hele, jediný, kdo mě to může poručit, je Mirek. Ty jsi tady navíc ještě sluha tenhle týden, tak ty mi nemáš co říkat. Pokud mě dneska necháš zavelet, tak věř tomu, že se dneska Jakub složí. Milan přišel s plánem potrestat Kubu za to, že nepracuje tak, jak ostatní. Ne, jako se rozbrečí a půjde pryč. Mně nejde o to. Ale půjde si sednout tady do stínu, to je všechno, co udělá. Jako to dělal teďka, když nechtěl jít. A mě někdo začal říkat, jde s náma. Já se otočil a šel se se mnou stín. Já mu dám stín, bude se z toho postavit. By tu byl stejně oplatný. Já by nic neudělal. Chtěl mu odebrat jídlo, nebo respektive polovinu jídla, skrábnout do kýble. V podstatě všichni souhlasili. Já jsem řekl, ať si dělá on, co chce, ale mně osobně se to moc nelíbilo. Takže on nakonec rozhodl, že když já s tím vnitřně nesouhlasím, že to nebude dělat. Aby tady stále co měl. Co? A neudělá to pořádně, budeš tam musel jít znovu a budeš tam se předělat. Já tě v civilu bych to řešil jinak samozřejmě. Tady na to se. V civilu bych hlavně takovýhle člověka nezaměl. Šárko, jestli se Kuba cítí jako holka, ty se cítíš jako kluk? Dej mi pravomoc a bože ty věci, co se budou dneska večer dít, vole. Já ti ji dám. Tak jo. Nevím. Už si tam i Michal ze mě dělal na poli srandu, jestli jsem kluk nebo holka, nebo co vlastně jsem, že jak to, že Kuba je jakoby v kuchyni a já jsem na pole, ale mně to tak nepřijde, prostě řeklo se, že půjdeme všichni, tak proč by někdo měl dělat nějaký výjimky, je jasný, že já to neudělám tak rychle jako kluci, takže já udělám jeden řádek a kluci zatím udělají dva, takže ale měli bychom tam být správně všichni, tak se to řeklo a bavili jsme se o tom dva dny, že tam prostě vlítneme na to všichni a že to tak není, no. No není, no. Kubík je sám sebou. Ostatní přemýšlí, jestli jsou muži a nebo ženy. A někdo si vymyslel ještě podivnější kratochvíli. Já jsem našel dlouhý klacek a tak mě jako napadlo, že s ním prostě půjdu, tak jsem šel, jak slepec chodí a Michal mě řekl, že podvádím, že se dívám stejně, tak jsem se nechal vyhecovat a řekl jsem mu, ať mi teda zaváže oči. To víš, že jo, tak dávej. Počkej, no, vypíchneš mi oko. Počkej, tak pojďme ho podat. No. Dávej, toč se, ještě. Stop. No tak, jak to chávám, kde jsem?
šel jsem hlavně podle zvuku, to Michal ještě říkal, že půjdu podle zvuku, že to není fér, tak jsem se na něj podíval a říkal jsem mu, jestli to myslí vážně, že vlastně, když je člověk slepý, tak jediný, podle čeho se může orientovat, tak je ta hůlka a ten zvuk právě. Co to může být tady? Prádlo? Ha, můj ručník. Jak jsem blízko. Tady jeden boukru. Já jsem ho chvíli pozoroval, pak mě napadlo stáhnout mu ty trenýrky, což se mi zcela nepovedlo. Ty hladysi! Takže trocha zábavy po měsíci přišla k chuti. Farmáři se dnes dobře baví. Agresivní choutky si šetří do duelu. Dnes jsem zvolil Milana do duelu. Nevím, jestli si mě veme, ale podle mě jo. Nevím, jestli se bojí Kubu skrz almanach, ale určitě já taky budu bojovat a uvidíme, jak to dopadne. Určitě se nevzdám. Komu se to tu Milan chce zalíbit? Potřebuje snad padesátník v pubertě utěšit? No, zjevně ano. No, mě napadla taková věc, jak tu blaženu zachránit. Napadlo mě, že prostě až někdo z těch slepic snese vajíčko, takže ho dáme k té blaženě. Řekl jsem to Šárce, řekl jsem to Libušce, řekl jsem to Míše. A vlastně necháme kluky, aby ho našli, jakoby. Já nemůžu říct, že to asi... Oni by jen dnes nesou, takže ještě teplýho to musíme dát. Já budu dýdat na vajíčky. Ale musíme to pak udělat, protože ho objevil někdo jiný. Ty slepice jsou hnusný, protože ani jedno vajíčko já jim takhle vyvařuju. Takže ještě ne, ale vždycky zakuká, tak tam pošlu Kubíka honem, aby to vajíčko stopil a se nám povede. Dneska musí určitě aspoň jedno sníst, ale oni jí dali týden, takže i když zítra, ale musíme to udělat, no. Na farmě nestačí být jen maskotem. Tady se musí snášet vajíčka. To všichni vědí. A proto se alespoň snaží předstírat vysoké pracovní nasazení. Co se tady postaví, já to uvezu. Ty dvo, oni na ní čumí, jak to uveze. To není jejich práce, proč by to dělali? Ta stavba té ohrady nemá kladný průběh vzhledem k tomu, že nám došly ty přiměřené hřebíky, takže se do toho začaly tlout 150, takže to čumilo ze všech stran. To zavírání, Jirka řekl, že to udělá, já jsem tohle na králikárách taky viděl, viděl jsem hřebík, viděl jsem taky takové ty západky, toto je modernější věc. Bude to fungovat? Já mám tady křivý hřebík, ani tam asi nenabudu. Máme, jsi takový farmář, ty neumíš ohnout hřebík. To snad nemyslíš vážně, Milane. Jo,
No, možná jsem bývalý farmář, ale určitě nejsem dřevozpracující dělník. Tak co se týče ohrady pro kachny a husy, je to podle mých představ, protože hospodář neřekl konkrétně, jak si to představuje, nevím, kolik jich bude, takže jsem to udělal tak nějak přiměřeně. To je debil. Já nevím, já to vidíš, ty tam máš dvě ruce. Bohu, prostě, už sekej, hlavně už sekej, prosím tě. Vem to nebo vráceně tu sekeru. Ať je to jistý. Ne. Tak samozřejmě Jirka je starý šprýmař. Je to veselá kopa, to znamená, že když začne parodovat a napodobovat kohokoliv, tak mimo toho, koho napodobuje, tak je to legrace. Kluci, ta králíka na tady. To je luxusní. Vážně, musím vás pochválit. Chtěl bych si u vás dvě takovýhle králíkány objednat, protože takovouhle králíkárnu nedělá ani moje žena. Jsme se pobavili na účet hospodáře. Uvidíme, jak se pobaví on, až přijde a začne nám tady zvedat mandle. Milan se velmi těší na kontrolu hospodáře. Dnes obzvlášť, protože se chystá žalovat. A samozřejmě ví na koho. Uklízení mě nebaví ani doma, ale udělat se to musí, tak jsme uklízeli, no. Holky vytřeli podlahu, my jsme to tam prostě jakože uklízeli, celkově aranžovali ty věci, aby to vypadalo, že jsme si fakt na tom dali záležet. Neboj se, my to hlídáme. Tak dneska je takový vtipný den. I jsme si rejpli trochu do šárky, když zaháněla kozu. Kašlu na tebe! Matěj! Matěj, mi to dovolil! Krávo! Vylej si! Krávo! A co si myslíš, že se tě bojím? Ty jsi menší než já. Mám větší cecky. Jsi náš straná, že ten straně došáhneš? Ne, no tak mě to nevadilo, tak, tak jako Líza prostě je střelená, ona si prostě vyleze na ty přední a začne okusovat ty listy a to, že jí kluci napodobujou a dělají nějaký pošklepky, co se týče třeba mý osoby, nebo já nevím, tak to je prostě, mě to nevadí. Co to děláš, tak to nezužíš? Jo, tady a na druhé straně. No kousek jenom. Tak jsi záložky jenom, tak je ti to bude vyčnívat. Ukáž. Mě to nevadí. Jako kanýr. Tak to bude vyčnívat. Tak to mám tričko. Tak sakra, musíš být taky trošku reprezentovat. No tady v tom bordelu. Když hledáš toho nového partnera. Tady v tom bordelu už mi to je jedno všechno. Koukej si do 180 cm. Nebo 185. No nad 180, chci vyšší. Nad 180. Zajištěnýho, co má rád pejsky. Tak my chceme najít nějakého strašně hodného chlapa, protože ona je neskutečně hodná ženská a má vždycky smůlu na nějakého blba. A musí mít rád procházky v přírodě? Pejskama? No, aby s nima chodila ráno, aby já mohla spát. Musí být nezaměstnaný, aby měla všecko čas. A nechlastat. Chlastat může. Ne. A to ne. By vypl celý lihovat. Tak by zhlává roha. Ale řekli jsme, že radši bychom byli obě ptiškou, než si jenom takhle šáhnout na Milana, jo. To je tak odporný tvor, ale už nemyslím jako chováním, ale i zjevem a ty jeho grimasy a no, já jsem řekla první, já jdu do kláštera, já bych šla radši do kláštera a ona já jdu s tebou, protože to, já už to vůbec neumím představit. Lochu, počkej, jestli tady Libušky tak přijde, to teďka říkala v kuchyni, tak to říkala v kuchyni, teďka. Jak na to jako přišli, že bych já měla souložit s Milanem? Duo Milan-Libuška připomíná mi páreček manžel-manželka, občas se pohádaj. Říkám, jsem tu měsíc a už mi napadají různý blbosti, abych se pobavil, tak jsem si představil, jak Libuška s Milanem se tady hádají před náma a když jsou spolu na seně, jak tam spolu skotačí a dovádí, ale to,
představě je i to hejkání třeba z od Milana. Že to možná nebude osel. To bude utrkná na ne, ona určitě u toho křičí, tak on jí řek, dělej aspoň, ať to je na Šimona, tak se naučí. Ne, to neříkej, já mám moc budou představit, to neříkej. Je vždycky zajímavé, když si děti představují milostné hrátky mamky a taťky. Ale jak jsme slyšeli, Libuška by před Milanem upřednostnila klášter a Milan je nejraději, když ho nikdo nemá rád. Takže nic z toho, milé děti, nebude. Já jsem přišel na... Mám ho schovat tam, kde má být? Jo, do šuplíku. Ještě je teplý, chcete sáhnout? To mě nekdákala, ne? Kdákala teďka? Já jsem tam přišel a viděl jsem, jak tlačí. Když jsem to slyšel. Od rána se tam chodím. Čekáme na Vejce. Jsem si je tenhle zmetek a mám. To je hej. A jestli mi tu Blaženo prostě ne... Mi tu Blaženo nezachrání. Nechrání, ne. Já vím jak. Já když vyprdla vejce po... Já vím jak. Ty řekneš, že zas potřebovala a dáme ho to. Co dostalo Libušku z kuchyně? Deka, na které se dá ležet? Nebo cítí, že jí v kravíně čeká významná úloha? Máš čekomu? Děkujeme. Po týdnu se dokoupnul na kraví. Jo, jasně, kdyby náhodou tam byl ta látka. Čurá. Nečurá, koukej. Fuj. Já se myslel, že rodí. Tak zadek má jinde a díru taky jinde. Tak já jsem tam neviděl, ne. Tak kde je ten hospodář, Mordie? Farma mi stojí, čekám na něj. Mordie. Ta kráva bude rodit kusku. Jak to víš? Já jsem rodila čtyřikrát. Ne. To si mám tvrdě, no má tvrdý břicho úplně jak beton. Má stahy. To má už týden. Ale tohle má úplně jak beton a kusní vypad slizu. Z prdele. Z prdele ne, z prdele sere. No, tak dobrý, tak celý to beru jako prdele. Už to má vypouklý a bude rodit, uvidíte. Dneska možná. Možná do večera. Už je neklidná. Zatím jsem jenom jedno maso. Vypila dva kdelíky vody, jo? To je dobře. A dali jsme jí tam novou, jo? Jo, dobrý, děkuju. Samozřejmě Libuška přišla s tím, že s údivem, že krávy vypily dva kbelíky vody a že jim tam dala ještě, nezapomněla připomenout, že něco udělala pro ty krávy. Chce zdůraznit, jako, že něco jako, udělala. Že přinesla dva kbelíky vody. Jo. Takže jako, že už nemusí, víš. To neví, že jich vypila už asi šest. Deska, no. Pro mě je to další adept na vyhazov a doufám, že to bude co nejdřív, nebo se snad nechám vyhodit já sám radši. Srandičky stranou. Hlavní kohout na farmě nemá se slepicemi slitování. Když dáme gumičku, nebo mašličku dáme. Počkej, pojď dobu. Nějaká sranda. Slepice. Vidíš, jak ti to sluší. Ty jsi krásný. Kuba s Libuškou dali mašličku na toho našeho maskota. No, komický, no tak... Ale budíš, tak každej se tu nějak bavíme, takže je asi těžší tady zdobit slepičky. Tak teď, když už je tam ta mašlička, to už ji vůbec nezabiju. No oni náš, oni nemusí zabíjet. Já jí tohle úplně nemusím. V neděl, když se bude hlasovat, tak půjde. Traktor, to je doba.
Jak vojáci jedem. No, nic moc. Ne. Takovou králíka. Milane! Tak dobrý normální. Den, dobrý den. Dobrý den. Jak jste se měli? Dobrý den. Pracovně. Pracovně? Já taky pracovně. No, to asi všichni. Jo, tak jo, tak farmáři, jak jste to zvládli? Já doufám, že dobře. Tak jo. Vidíte, hezký je to. Tak co, tak to projdeme? Můžem. Tak jo, tak to projdeme a pak budeme vidět. Všechno, co hospodář chtěl, tak jsme stihli udělat, takže já si myslím, že nemá důvod být nespokojený, ale on si vždycky určitě něco najde, to by nebyl hospodář. Se mi nelíbí na ružení. Ty jebo, dveře. Růžový. Jste měl ale minule taky růžový tričko. No. Ti růžová je hezká. Truhlíky jste udělali. Závěsný. Tak hospodáři se líbila. Kuchyň vydrnutá. Je to znát samozřejmě. Prokouklo to, takže s pořádkem byl spokojený. Hele, tohle to je ale pěkný. Jako. Kdo to maloval tak pěkný, opravdu? Rybuška. Fakticky pěkný. Opravdu. No, nádhera, hele. Hezký. No, vida. Tak vaše kreativita je opravdu v tomhle směru hezký. Jak jsi si dotekl. Ale hlavně jak to směl. Ale účel to splní. V té králikárně bych chtěl říct, že já jsem na nás hrdej, prostě s Jirkou jsme to promyšleli, občas jsme se hádali, občas jsme se u toho bavili, ale snažili jsme se to udělat tak, aby to fungovalo, aby to splnilo účel a já si myslím, že králikárna je dobrá ještě pro pár dalších generací. Co to je za zavírání? To je pražský patent. Pražskej. Hmm. Takže v Praze se odevře jeden kotec a vyběhnul i z druhýho. Ne, to se ne. No jak? Musí tak chodit krmit dva. Ne. No, vysvětli mi systém pražského patentu. Tak co bude dělat? A podívej. A vidíš to? A teďko jak to je? Tenhle ten králík ti sem do toho. No, jako až budeš krmit králíky, tak mi dáš za pravdu. Tu králíkárnu jsem opravdu nechal na klukách, na jejich fantazii. To zavírání asi já bych zvolil jiný, nicméně myslím si, že taky svůj účel nějaký to splní. Co ty takový díry tady? Pražáci. Musíte taky uvažovat to, že jste na farmě v horách a že takovýhle díry jsou třeba pro lasičku jako a tak dál. To je prostě, ta ti vytáhá mladý a dovede ti to zakousnout všechno. Mirek jenom přikivuje. To prostě, pravíme. To jako, no podívej se, fakticky, jako, no tadyhle to samý, jako, opravdu to, jako, ty, jako hranostaj, nebo něco takového, teď je tam vleze, vybere ti mladý u králíku raz, dva. Na králíkára na takových hranolech, z takového masívu a tak dál, prostě pro obry, to není pevnost bojár, to bude vírat mříže na zlaťáky, jako, to bude říct králíkárnu a králíčky nakrmit, jako. Jsme čekali králíky jak prasata velký. Byla trošku robustní ta králíkárna, ale já osobně ty nedostatky jsem zjistil až s hospodářem. Co to je tohleto? Já jsem chtěl udělat akvapark. Akvapark jako? Pro kachny. Takže provizorně je tam vanička. Která je nad terénem a jak do ní teče voda? Tu tam dolejváme. No podívej se, jak to tady krásně drží. A je to v tom jílu, jako jo. A teď jsem, a tohle to jsem myslel, takhle jsem to myslel. To dovedz tam a prostě v pohodě. Protože vy tu vanu máte, víš, já jsem to myslel, jako, že když by tam něco bylo, tak aby to přetejkalo a teklo do toho, jo, jako a ty kačeny a ty husy v tom budou, jo. Tak budíš, už to má takhle veliký. Ne, tohle jsem dal provizorně. Aha. A čekal jsem na váš souhlas, jestli teda to můžu udělat. Věděl jsem, že stačí malý, ale chtěl jsem udělat radost, udělat jim tam větší rybníček. Víte, co obdivuju? Strašně. Vaše pohoda, klid a ono prší. Začíná fofrem na seno dokup.
rychle. Ale hned, jako teď podívejte se, teď vám vaše práce bude vniveč, jako. Rychle to dejte dokup. Milane, ty víš, o čem je řeč, prosím tě, zašéfuj to, ať je to okamžitě v kupách, když se to neuklidilo stodoly. A zvířátka nejsou důležitější? Zvířátka uděláme my s farmářem. Já nevím, proč to, Milan to se mnou vůbec dneska ráno rozhrabával, když prostě jsme říkali, že možná bude pršet a vypadalo to před tím příchodem, že prostě se zvedal vítr a bude pršet. No a vlastně nakonec i samotný Milan tam stál, i když začalo pršet, že jo. Tak to mohl Milan dávno říct, že se to jde schrabat. Čím větší kupy, tím menší škoda. Jo, všechno. Tam musí taky. Tak, dobrý. Zavřu to a pojď ven. Já to tady zavřu. Tak, dobrý, jdeme. Tak, odevřeme takzvaný pražský patent. Tím pádem dva kotce najednou. Druhý. Třetí. Já jsem to všechny ty úkoly, co jsme měli dělat, prošel. Jediné, co mu mohlo vadit, takže jsme třeba nekreslili všichni, ale prostě myslím si, že o tom to není. Je to o tom to udělat jakoby společně nějak to rozdělit a aby to bylo prostě hotové. A to, jestli to dělá jeden člověk nebo jestli to dělá 20 lidí, tak už je jedno. A prostě jsme tady, když vystupujeme před hospodářem, tak má být jako tým. Já bych udělal vyhodnocení. Velmi bych vyzvedl, kdo maloval tady obrázky. Bílil. Kubiček. Tady. Libuška. Bílili holky. Holky bílili a Kuba. Jo? To bych velmi vyzvihl. Hezký, dobrý. Až na ty dveře, ale budiš. Jako jo, budiš. Prostě já beru to, že jste si mysleli, že to bude červený. I červený dveře jsou na mě moc, jako, ale tak budiš. Ale ne, opravdu to bylo dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Super kuchyně, podlaha, super. Jo? A teď začneme u těch nedostatků, ne? Tam ten zoopark, co jste vybudovali v zadní části, jako přesuny kopců a hor na druhou stranu, to byl krok absolutně vedle. Kdo vyráběl králíkárnu, jako, tak to je jako, to je hotovo. Atomovej kryt, hadr. Prostě jako ten patent pražský je k ničemu. Něco jiného je, když máš obrdlíček mezi tím. Přidržíš si ty jedny dvířka, ty si odevřeš a obrdlíkem si je zavřeš ty druhý. Ale takovýhle páku, jak už odevírám stavidla od rybníka. Když jsem chodil krmit babičiny králíky, nebo vlastně naše králíky, tak jsem otevřel všechny čtyři dvířka a postupně jsem jim dával. Maximálně šel na kraj a rozlídl se prostě, ne, že by vyběhl, skočil a spadl na zem a zdrhal. Tak ale to není asi to hlavní tam na tom, to otvírání, nebo? No to vůbec ne, to není to hlavní, to jsme se, jako, když teda jste měli králíky, tak víš, že prostě takový ty lasičky, hranostaje a tyhle ty věci a malí králíci, to nejde dohromady. Proto to musí být uzavřený tak, aby tam prostě tohle nebylo, tam vleze kuna. Takhle, já si myslím, že to vychválil hlavně proto, že prostě Jakub a Libuška na tom třeba psychicky nejsou úplně tak dobře. A nás naopak s Michalem, jenom kvůli tomu, že jsme v pohodě, že jsme u té práce prostě byli, že jsme dělali rádi, že jsme se u toho bavili a měli u toho třeba nějakou srandu, tak nás prostě chtěl sepsout. Pojal jsem to tak, že prostě ta králíkárna to byl největší propadák, jako. Jo? Nejvíc se mi líbí ty balby. To je tady super. Je by to jasný. Jo? Michal s Mirkem prostě furt se do mě naváželi, furt mě jakože schazovali, že já si tady maluju a oni prostě, že dělají tu důležitější práci, takže jsem byl úplně prostě šťastný, když to řekl, že jo. Já jsem tomu prostě musel úplně od srdce zasmát, mě to hrozně potěšilo. A řeknu tamhle ještě k tomu na ty husy a na ty kačeny dobrý. To prý dělal Milan. Dobrý. A jo, a co je další? Málo kosění. Málo se čete, chlapi. Co? Přijedete, bude to hotový komplet. Tak dobře, tak se domluvíme tak. Vemu vám 30. A až přijedu příště a bude to hotový,
tak to, co jsem vždycky slíbil, jsem dodržel. Jo? Co bude hotové, jakože posekané všechny louky, co tady vidíme? Budete mít nasečíno, já jsem absolutně realista, stojím na zemi. Jako vím, co se dá udělat a nebo nedělá, ale mluvím o těch věcech, o kterých jsem hovořil, a to, že nemáte posečíno víc, nemyslím tím, že musíte mít o 10 metrů, 20 metrů, 30 metrů, ale prostě to se na mě nezlobte, prostě 1, 2, 3, 4, 5 chlapů, prostě to musíte srazit jako chlapy. No. 4, 5. To není chlap. No, to je jedno. Tak prostě kosu bude mít a bude, nebo bude mít hrávy a bude rozhazovat řádky. Jako donutíte. Je tady farmář týdne? On ho neposlouchá. A jak ho donutí farmář týdne? Je mezi váma? Je mezi váma? Ale jak ho donutí? Jak ho donutí? Odmítá všerstvíc na pole, odmítl jít na pole. Řekl do očí, nejdu. Ten řekl, já to za okopu za tebe. Bobánci. Řekl, že to udělá za mě, tudíž už jsem tam nemusel jít. Tak ty se do toho... Ale ty jsi řekl, že nepůjdeš, ty neděláš víc věcí, které dělají chlapy. Dal jsem za tebe nádobí, tak co povídáš. Tady ty kažaure. Já vemu ten klacek, ty vátí dám. Tycho, Milane. No, tak takhle jako, že by Milan šel a fakt vzal tu tyč a praštil mě, no tak to si nemyslím, že z ničeho nic, ale prostě v afektu si myslím, že by toho byl schopný a hlavně on je prostě blázen. Já si myslím prostě, že kdyby byl fakt vytočený a toho stačí vytočit jenom to, že řeknu, co si o tom všem myslím a jenom tím, že se prostě bráním, tak on se hned vytočí a začne křičet. Tak v tom okamžiku si myslím, že by něco takového byl schopný udělat. Prostě je třeba vždycky zůstat lidma a podívejte se, od toho je tady on. Já jsem mu to minule říkal, musíš rozdělit, a aby práce ubývala. A prostě šlápneš jim na krk. A v každý farmář, jako vy bez sebou, si nepotřebujete ty lidi, který prostě nebudou táhnout za jeden pro vás, ne? No, tak my to vyřešíme jinak, ale co je mi tam platné, když prd poseká, tak to ať rovnou tam zůstane, já to za něj posekám. Jako. To samý na tom poli, co on mi tam udělá do práce. Se na něj podívejte. Tak jak vidíš, tak jsem asi udělal práci, kterou Standa vychválil, a třeba tady někdo dělal 3 dny práci, kterou Standa nezapračil. Jo, ale co, malování? Promiň, teda to no, ale na té odměně se to odrazí, že jo? Taky. Kuba byl potěšený, že vlastně vyzvedli jeho práci, ale prostě u mě to není prioritní práce, prostě zvládl bych to při cigárku, když bych odpočíval při stavbě králikárny. Ale ne, buďme rozumní, hledajte se, vy víte, že když vám to slíbím, tak a bude to, tak to dodržím, jo, proč ne? Ale jenom vám chci jenom zdůraznit, prosím vás, je třeba sít opravdu. Kubo, vezmi kosu a prostě Milan si tě klidně veme k sobě, nebo kdo to umí. Ne, to není můj kamarád, já vím, pracuji spolu s kamarádama. Tak se budeš dívat a oni ti to vysvětlí, nebo prostě pak, když ho chceš v té repartě udržet, musíš držet. Já už jsem sekal, já vím, jak se to dělá, ale já s ním nikam nepůjdu sekat. Já taky s ním nepůjdu sekat. Jo, tak to je vaše věc, no. Jestliže on nechce být mým kamarádem, já nemám potřebu být jeho kamarádem, to znamená, že po dnešním dnu asi zřejmě se naladím stejně jako Míra a budu ho požovat za kus nábytku, takže ho budu přehlížet jak na straně hajzl. Jako ten, kdo šéfuje, tak to tady musí ukočírovat. Dobrý, ale já to šéfuju tak, že to udělám za něj a tečka. To není výsledek, ale... No to je výsledek. Tak podívej se. Tak, dobrý. Říkám, mě osobně ty peníze nemrzí. Já jsem čekal spíš, že dá něco k jídlu nebo něco navíc, takže ty peníze vím, že vždycky můžem nadělat, nebo to, co vyčte, že nějakým způsobem doděláme, ale čekal jsem spíš něco k jídlu, takže mince jsem nějak neřešil. Jo, helejte, držte se. Je třeba prostě, abyste se utužili. Jo? Tak jo, tak naschledanou. Čum radši jako zevl. A neotvírej hubu. Už mi fakt vadíš tady. To jsem rád. Čum jako zevl, v neděli domů. Doufám. Tak se sklidni. Prostě jsou chvíle, kde jsou prostě vypjatý situace. Jedna tady z těch situací prostě nastala, bohužel před hospodářem a přišlo mi to trošku zbytečný. Milan, Kuba, pak ještě Jirka si tam něco předal, Míra taky potom tam ještě něco říkal. Ale prostě tak to tady je, no, prostě vyhrocená situace. A říkám, no, nám prostě už rupají nervy a myslím si, že toho máme dost. Už aby si šel, Milane. To se neumí
normálně chovat vůbec, nevíš, ale ještě Buran a Ulvát. Buran a Ulvát, který se nemůže chovat. Ty nezvládáš svoji funkci a já tě, jsem Buran, jo? Já tě kašlu na funkci, chápeš to? Já si tu nemusím nic dokazovat, abych tady buzeroval lidi. Ty jsi uchyl na to. Já tu nepotřebuji buzerovat lidi, abych si dokazoval, že mám nějakou funkci. Máš nějaký mindrák prostě, nebo já nevím. No já jsem to říkal, že mám mindráky z vojny. Mirek byl vytočený a takhle jsem ho ještě neviděl. Myslel jsem si, že je vyklidněnější takový prostě jako, že choval se tak, prezentoval se tak a tak, taková scéna tam. Hysterka, ty vole. No nekoukej. Nemáš jíst, až se najíme my. Nekoukej. Když chceš tu funkci. Nekoukej. Nemáš já jíst. Já jsem si nedal ani do huby. Dobrý, tak si nadro. Ty. Frajere. Si povíme zítra ráno. Co je zítra ráno? Co je jako zítra ráno? No až vyrazíš sekat. Ty půjdeš sekat. No já půjdu sekat, ale no, jestli půjdeš taky ty? Já nepůjdu. Že jsi tam prsil. Já nepůjdu. No tak... Ty to zvládneš, ne? To jako zvodíš Kubu a půjde Kuba. Nepůjde Kuba. To se navážíš do mě. Moje jméno se vůbec nedá. Jdi si sekat a mlč. Sekej si až do noci. A Kuba je jeden z těch lidí, který toho tady opravdu z nás, myslím, to snáší teď tuhle tu chvíli nejhůř a tomu už taky rupají nervy a Milan je nervózní, jde do duelu, taky nic příjemného, takže to všem to prostě ulítlo. No. Míra, farmář týdne, já sama vím, že to není nic příjemného a že strašně špatně ty lidi se tady vedou a prostě když se šprajcnou, člověk s nima opravdu nic neudělá a to, že prostě Kubovi řekl, půjdeš na pole a Kuba řekne, ne, nepůjdu, tak on tu práci udělá za Kubu, tak to prostě tady je. No. Vy neumíte držet při sobě, aspoň když je tu ten hospodář, tak držte spolu a ne, že se tady budem schazovat navzájem. Tak proč ten počítá a počítá tady čtyři chodby? Teď nemyslím jako... tebe, prostě jsem panda děcek na dětským táboře, ty vole. Jako, ty bys si potřeboval už od někoho pak ránu, aby si se skrotil a srovnal. Co se furt do lidí naváží? Ty jsi tam byla, počítal jsi. A proč jdeš na mě? Cože? Proč jdeš na mě? No, protože mi sereš. Pojď se na které straně sedíš. Tady sedí kluci, tady sedí holky. Sedíš, abych nekoukal na Milana. Sám jsi to řekl Terce, že jsi na straně holek a že jsi čeká s holkama. Jestli se cítíš líp, tak jako já to nemůžu. Až vám byl. Jirka má ohledně zasedacího pořádku jasno. A kdo si sedne jinam, ten je odepsaný. Ještě, že je tu Šárka, se kterou se dá příjemně posedět kdekoliv. Jako dělaj blbě jenom sami za sebe, že si do mě naráží, víš co? Naše takhle, jako to. Povídali jsme si se Šárkou. Prostě říkal jsem jí, že už mě to tady nebaví prostě, že za takovýhle podmínek jsem si vůbec farmu nepředstavoval. Jako to není o tom starání se o zvířata a tohle, a tady to prostě o těch lidech, jak vám to tady dokážou zhnusit a prostě si úplně chce blejt z těch lidí, jako. Jirka bude říkat, že jsem před Terezou řekl, že se cítím jak ženská, tak proto sedím na ženské straně. To jsem prostě neřekl tohle. Když se Tereza ptala, proč jsem tam, tak jsem si nejdřív udělal srandu, že jsem řekl, že prostě jdeme proti ním, ale pak jsem řekl... Jsi s holkama. Pak jsem řekl, jako, že... Tak jsem si přesednul, tak na tom nic není. Prostě sedím s holkama. No, ale pak si řekl, že nás tam je míň, že jo, na té straně. No, jasně. Už tady měl takovýhle stavy, že chtěl odejít, pak už to zase bylo lepší, ale já si myslím, že teď už je ve stádiu, že opravdu chce odejít a přesvědčovat ho bude strašně těžký a stejně on prostě chce jít domů. Já srandu je hospodář. To by se dělala srandu od začátku, to víš. Teďka bych to otevřeš mi to. Bacha, lepíš se úplně na kraj, cítí krmení. Ne, zase jdou zpátky. Tak ale, už by to jednou mohli udělat. Ta králíkárna, ta je jako v pořádku, on řekl, ať jí opravíme, ať tam vyplníme ty díry, tak aby tam nemohli skákat z jedné díry do druhé, tak to jsme udělali. Podle mě tam stejně nepřeskočil, ale to je jedno, tak jsem to prostě opravil, to, co se mu nelíbilo. Nepitvej s něma. Kolik dáváš živíku do jednoho prkna? Já myslím, že jsme napravili to, co se mu nelíbilo, co nám vytkl a
tím to pro mě haslo úkol splněný a očekávám odměnu. Ještě nevíš, že to má vrchní plnění. Je to opravdu tady strašně, strašně psychicky náročný. Fyzicky také, a čím nás bude ubývat, práce nám bude přibývat, tím to bude horší. Jsou tu všichni na nervy, hlavně nemají co jíst. No, oni nemají maso už dlouho a jsou na nervy všichni úplně. Sice už zase zarůstám, ale zítra se volím. Na duel půjdu s polovinou tváře. Volenou. Už se těším. Zas to bude show zítra. Až se bude volit duelant, můj protivník, tak se zas budu snažit z toho udělat trošku komedii. Ať si to hoši užijou. Zítra se Milan volí druhýho duelanta, takže tady bude zase o dva lidi míň, když se rozhodne v neděli, kdo se vrátí. Jsem zvědavá, koho si vybere, a doufám, že to nebude Michal. To uvidíme. Kubo, chtěl jsi odcházet, tak ti nabídnu, že teď můžeš. Myslíš, teď hned se zvedni a můžeš jít. Fakt? Se píše v Almrachu. Pro dobrotu, než dobrotu. Milane, já vím. No tak ten duel byl totální psycho, masakr.